Takže já pojedu do no, kam pojedu? Jo, někam, jo. Takže já pojedu někam jinam. Se odstěhuju jako. Ale ty tam pojedeš taky. Dobře. Cíl, kde jsi? To je lepší. Tak já budu takhle. Jakže ty... Jakože já se dost odstěl. A jakože ty jako mezi ten barák. Jakože už... Tá lá.